Už jsem fakt nechoďte do prdele! Nechoďte sem! Šupák! Au! Šupák, to je šupáka! Držo! Nechoďte sem už! Držo! Ty vole! Jemu do tím ne! Jo! Nechce mě! Šupák! Ty vole! Šupák! Au! Šupák! Jau! Šupák! Jau! Šupák! Ty vole! Jo, šupák! Au! Au! Drž! Drž ho! Drž ho! Super, drž. Hustička. Post! Post! A už s ním vypadni, tyjo.